Taco era. Ty vole. Co ještě hygiena především? To po ránu jsme si trošku dali pár pět, teda po ránu ne, že samozřejmě, na dešek, jo, ale... Já. Já? Já myslím, že to je něco na gauči. Ale po hodině, tak jsme... Jsme po hodině, prostě. Pane si na kola, když jsem si šel. No, teď vám tu něco řekne Pepino, taky doufám teda. Tak jsme tady, no. Rozvíme, jo. Tak. Jenom i mi nějak jako šoufl. Pojďte, nevíš, kdo mi nějak jako šoufl. Ne, že by mi jako bylo zle, to zase jako ne, to zase jako ne! Ale, víš jak. Omluv ty šníšinu chalit o vrašovu. Tak to já nemůžu. A já to musím brát. No, no. Je to nedárky. Já. Ty bude to vlastně. A mám vždycky něco tu. Tak to sám. Co je to nový? Je to mě dárek. Jo, tady máš koupelíčku, panečku. Tady se napařit, no. No tak jo, no. Jasně. Ty bože se. Tady musím nevšímat toho hornu, tady jako opalo, tady bude to musím trošku uklidit. Tady je zabel ten prach tady. Tady dlouho nikdo nebyl, teďka tady zjumně to sem. Tady musím ukázat jako, moc tady prachu tady není, no, ale my se tady takhle vneme. Ani ne. Prachu tak jako, under the race, jako, špiravý prostě jako prasce, no. Tak jako, my se teďka jdeme jako na kovárnu spařit žaludky, jo. Tak to bude něco. Vstávej, kurva! Proč to volá? Nedrž to! Kdo stačil? Ty ma ta tlupiata. Tak to jsem taky spát. Další, budeme další nejce? S panem Jeníkem, tenhle stůl, že? Jsme začali s panem Jeníkem a tak trošku uměl ten jenom jednoho paňáka, měl teda dost paňáků si teda. Ne? Já jsem přivezl plátky, že? Já jsem ukáž z dalekého zámoří, že? No jo, to bude muset udělat ještě, jo? To jsem teda koupil tady Mitelbitos, protože jsem musíš, kdyby se bude dále, jako jo. Tady mám citronek, jo? Já to taky nesu sebou. Jaká zelenina? No, jsou nasekané papričky. Ovoště a zelenina. A to je taky rozusí. Ale že to je spici. Může. Začneme. Německý jazyka začneme. To pojedno, ne? Co si tě musí dělat ještě opět? Ujdi. To
to byly záběry, ty jo. Ty vidím až do ucha. A to má kreguluj, ne? To má kreguluj, ne, kurva. To už dáme, ne. Tím dáme teda paňáka, aby vám nevyhlával. A dáme jiný. Pěkný detail na pecky. Ty vole, to čím ty vole, no. Je. Dobrý, pohodě. Tvo mě. Zručně už to dělá. Vem si ty ponožky. A co chceš? Máš sírový boty tady, sírový hnáty. Netoč to. Netoč to ti říkám. Nebo co? Nebo tu kámo urazím, bo. A nějaký urazím, bo. No ne, aby maminka viděla. No. Tak ty vole, co děláš? Uklidni se, vem si ty ponožky, jako. Nevím mu.